strana 0, plná hvězdička, cvičení 3, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budu počítat autobusy. V autobusu jel jeden cestující, jedna dívka a na první zastávce čtyři přistoupili cestující. Takže tady je ta holčička, která jela a tento pán přistoupil, tato dívka, tato paní a tato paní. Jedna a čtyři rovná se pět. Autobus se rozjel, jel na další zastávku, plus 0 a 0. Hm. Pět jich tady bylo, plný autobus. Asi se tam už nikdo nevešel, takže 5 a 0 rovná se 5. Ale tady jsou příklady a není u toho nakreslený autobus. Juj, jak to budu počítat? Tak já si pomohu kolečky. Takže v autobusu jel jeden cestující, jedno kolečko a čtyři přistoupili. Jeden, dva, tři, čtyři. Autobus se rozjel, šipka a jelo jich tam pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A na další zastávce nikdo nepřistoupil. Pět a nula rovná se pět. Takže autobus, když se rozjede a jede dál, tak je v něm pět cestujících. Bezvadný, takhle to by to šlo. Takže zkusíme ještě jeden příklad. Dva cestující jedou v autobuse. První zastávka a jeden přistoupí. Takže kolik jich je dohromady? Autobus se rozjíždí, a dvě a jedna rovná se tři. Jsme na další zastávce tady. Jeden přistoupil. Tři a jedna rovná se čtyři, autobuse nyní. Jsou nyní čtyři cestující. Bezvadný. A teďka autobus je na vystupování. V autobuse jede pět cestujících. Na první zastávce nikdo nevystoupí. Takže těch pět cestujících nic neškrtám. Je jich tam stále pět. Pět bez nuly rovná se pět. Jedeme na další zastávku. Vím, že byl plný autobus. Pět cestujících, a tady je prázdné okénko. Tady někdo vystoupil. Takže pět bez jedné rovná se jeden, dva, tři, čtyři. Takže nyní máme v autobusu čtyři cestující, bezvadný. A zkusíme to tady, zase bez autobusu, ale třeba s kolečky. Takže pět cestujících, pět koleček. Bez nuly nikdo nevystoupil, autobus se rozjíždí a je tam stále pět cestujících. Na další zastávce bez jedné jeden vystoupí, tak ho škrtneme a v autobuse zůstávají čtyři cestující. Bez vás zkusíme ještě jeden příklad. Pět cestujících jsme na první zastávce, tři vystupují. Jeden, dva, tři. Pět bez tří rovná se dva. Takže autobus se rozjíždí a jsou tam pouze dva cestující. Na další zastávce bez jedné jeden nám vystoupí a kolik jich tam zůstalo? Dvě bez jedné rovná se jedna. Tak, ty další příklady zkuste sami, ty už jsou náročnější, takže vám moc držím palce.